my jsme zdravotnické zařízení, to primárně. Až v druhé straně teda samozřejmě ano, prodáváme léky, ale říkáme, že je vydáváme. My takzvaně expedujeme, protože musíme pacientovi poskytnout takzvané dispenzační minimum, což je to, jak ten lék má pacient užít. Máme tady vynikající ovocné a zeleninové šťávě. Některé z nich jsou v biokvalitě, jsou ideální pro malé děti, když se začíná s příkrmy, ale i samozřejmě pro dospělé. Jsou plné vitamínů, minerálů, takže ideální na doplnění ke stravě i k různým nemocem. Pak máme široký výběr ortopedické obuvy. Obuv objednáme, takže na přání zákazníka vybere si z katalogu. Nejpozději do týdne tady bodky jsou. Můžeme v podstatě objednat cokoliv, takže to, co u nás nenajdete, vyberete si. Když jsme schopní, tak objednáme.